problem is not only Masaryk University losing talented students, but the students themselves losing the ability to study. S ubytovacím stipendiem si často studenti nevystačí. Řada z nich si musí hledat lépe placenou brigádu, a to z důvodu dalšího zdražení kolejného. Kvůli němu včera demonstrovali studenti u sochy markraběte Jošta na Moravském náměstí. Mezi nimi byla i Emma Holubová. Ta z roka a půl bydlení na kolejích razantní zdražení zažila na vlastní kůži. Za pokoj bez sociálního zařízení platí 4500 Kč měsíčně. Hledám si náhradu za koleje, keďže už to nevím poriadne zvládať. A za to, ako cenu ponúkajú, to nestojí to za to. Oproti ostatním českým univerzitám tak platí výrazně víc. Například dvoulůžkový pokoj se sociálním zařízením vychází až na 219 korun za noc. To je zhruba o 100 korun více, než zaplatí studenti v Olomouci na Univerzitě Palackého. V Ostravě na Technické univerzitě podobně zařízený pokoj vychází na 145 korun. A za kolejné na Pražské vysoké škole ekonomické zaplatí rovných 200. Každá univerzita, každá vysoká škola má různé možnosti ubytování a ty možnosti jsou i do jisté míry dědictvím z dob dávno minulých, protože každá disponuje jinými areály, ta naše jich má rovnou 9 v různých částech Brna, jsou různého stáří a různé technické vybavenosti. Podle organizátorky demonstrace Veroniky Hrtoňové tato odůvodnění nestačí. My si myslíme, že by měla být samozřejmě přehodnocena výše kolejného, která prostě v momentální chvíli neodpovídá ať už kvalitě toho ubytování, anebo možnosti studentů ty koleje platit. Po demonstraci se členové ubytovací komise z řad studentů přesunuli sem do budovy rektorátu. Následující hodiny se společně bavili o petici a dalších krocích. Zvlášť zajímavou část bych označil debatu k dotazníkovému šetření, které zahájila studentská komora akademického senátu, která vlastně naznačila cestu, jakým způsobem instituce našeho typu, Masarykova univerzita, má postupovat. Členové ubytovací komise se shodli, že je potřeba zintenzivnit komunikaci. Formou zvláštního newsletteru se studenti dozví například o opravách na kolejích nebo investicích a případném zdražování. Pro Muni TV Lukáš Bastl a Eliška Marinská.